učitelka Blehová teď. Šašek, už zase vypadám jako Šašek. Paní učitelka Blehová. Tak ještě jednou. Paní učitelka Blehová teď. Kráva, ta taky ne. Paní učitelka Blehová. Tak ještě jednou. Paní učitelka Blehová teď. Jo, teda ano, paní učitelka Blehová. Kaják a Vondráček. A ještě háček. Ahoj bambuláčci, vítám vás v naší bambulkové škole. Doufám, že jste všichni připraveni, protože dnes se opět budeme pilně učit. A zvoní, takže hodina může začít. Bambuláček dostal 5. Jako vždy si na začátek uděláme docházku, abychom zjistili, zda jsme všichni. Bambuláček? Bambuláček chybí. Bambuláček chybí? A nevíte, kde je? Neviděli jste ho někde? Ne, ne. Dobře, bambuláček chybí. Dále medvěd? Brum, brum, ano. Medvěd je přítomný. A slon? Jsem tu. Výborně. A co slimák? Slimák se odstěhoval do smrčku. Mně je jedno, kam se odstěhoval. Prostě tu není, takže si píšu, že chybí. A tygr? Ano, paní učitelko. Dobře, takže chybí pouze slimák a bambuláček. Už jsem tady, paní učitelko. Bambuláčku, kde jsi byl? Hodina už dávno začala. Jo, já jsem zaspal. A pak jsem spěchal na autobus a když jsem už byl skoro na zastávce, tak jsem si vzpomněl, že jsem si zapomněl věci na tělocvik. Musel jsem se pro ně vrátit. No a další autobus měl až za půl hodiny. Proto jsem přišel pozdě. Moc se omlouvám. Dobře, dneska ti pozdní příchod ještě omluvím, bambuláčku, ale příště si na to dávej pozor a choď včas. Ano, ano, paní učitelko, budu. Kámo, čistil jsi zuby? Jsem to nestihl. Paní učitelko. Ano, tygře? Bambuláček si nečistil zuby a taky zrovna moc nevoní. Bambuláčku, každý den se přece myjeme a čistíme si zuby. Copak si neviděl video Nešťourej se v nose od Káji a bambuláčka? Já vím, paní učitelko, když já jsem ráno vůbec nestíhal. Příště si na všechno dám pozor, vyčistím si zuby, umyju se a upravím se. Dobře, teď se běž do koupelny umýt a příště přijď do školy čistý, bambuláčku. A tygře, ty nežaluj. To je ale žalovníček, ten tygr takhle mě naprášil. Paní učitelko, bambuláček si nečistil zuby a nevoní. No, dobře, tak měl jsem se ráno umýt a upravit. On to ale nemusel takhle říkat. To je dneska den. Tak už jsem tady. Výborně, takže můžeme začít. Minulou hodinu jsme se učili o naší republice. Tak bychom si mohli někoho vyzkoušet. U všech, bambuláčku, já se to úplně zapomněl naučit. Umíš to, tygře? Jo. A nechceš se přihlásit? Ne. Ach jo, tak snad nevyvolá mě. Víš co, vyzkoušíme tebe, bambuláčku. Přišel jsi pozdě, tak nám alespoň ukážeš, jak ses hezky naučil. Jejda, to nedopadne dobře. Tak nám, bambuláčku, pověz, jak se naše republika jmenuje. Bambulková. Bambulková? Bambulková ne, bambuláčku. Jmenuje se Červená. Česká, jmenuje se Česká. Česká. A kde naše Česká republika leží? Jak leží? Jako v posteli, jo? Ne, kde se nachází? Kde se nachází? No, nachází se. Je na takovém krásném místě. A to je kde? Kde? Ve Střevě. Ve Střevě! Ty jsi Střevo, bambuláčku. Ve střední Evropě. A je to vnitrozemský stát. Víš, co to znamená, bambuláčku? To znamená... Má naše republika moře, bambuláčku? No jasně, že má.
Opravdu? A kde jsi ho viděl? No přece v televizi. No, v televizi jsi ho sice mohl vidět, ale určitě to nebylo u nás. Náš stát moře nemá, proto se mu říká vnitrozemský. A jo. Naše republika má celkem 4 sousední státy. Víš, které? Ano, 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 to bude Amerika, Asie, Finsko a Brazílie. Tam jsme totiž cestovali s papouškem Kakadu. No to je sice moc hezké, bambuláčku, ale to nejsou naše sousední státy. Naše sousední státy jsou Němehlo! Německo! Německo, Rakousko, Polsko a Slovensko. Německo, Rakousko, Polsko a Slovensko, bambuláčku. Dobře, dobře. Německo, Rakousko, Polsko a Slovensko. Teď mi pověz, bambuláčku, jaké je hlavní město České republiky? Je, Bambulkov! Praha, bambuláčku, Praha! A jaká je naše nejvyšší hora, to víš? Nejvyšší hora, medvěde, nevíš? Brum, brum, myslím, že to bude kopeček u nás v lese. Dík, dík, máš to u mě? Je, paní učitelko, to vím, to bude kopeček u medvěda v lese. Ne, bambuláčku, nejvyšší hora není kopeček u medvěda v lese, je to Sněžka. A víš, kolik měří? Hodně! A to je kolik? No, to nevím. 1603 metrů nad mořem. Je, ano, ano, je, to mi vlastně říkal můj brácha Bertík. No, jdeme dál. A kolik má naše Česká republika obyvatel? Jejda, je, no to taky nevím. Je, tak snad mi poradí alespoň slon. Slone, nevíš to? Myslím, že 15. Díky, zkusím to. Paní učitelko, 15! 15? To ne, bambuláčku, to je mnohem víc. A nehledej radu u spolužáků, já jsem tě viděla. Dobře, tak 20. Ještě víc. No, 47? 47 taky ne, celkem 10,7 milionů obyvatel. Milionů? Vážně? No, tak to je teda hodně. No, to je hodně. A jak se jmenuje náš prezident, to víš? Jo, myslím, že Jaromír Jágr. Ne, bambuláčku, Jaromír Jágr ne, to je hokejista. Je to Mickey Mouse. Miloš Zeman. Teda, bambuláčku, dneska pro tebe nemám nic jiného než pětku. Pětku ne. Když se to ale do zítřka naučíš, vyzkouším tě a můžeš si tu pětku opravit. Je, dobře, paní učitelko, moc děkuju. A my se teď ještě společně naučíme malovat českou vlajku. Vezměte si papíry a pastelky. Jejda, já jsem si zapomněl v tom spěchu pastelky doma. Půjčíš mi je, tygře, prosím? Jasně, kámo. Díky, snad si toho paní učitelka nevšimne. Ještě dostat poznámku, no to by mi scházelo. To je den. Nejprve namalujeme obdélník. Potom na levou stranu přidáme trojúhelník, který s pravou stranou spojíme čárou. Máte to? Výborně, teď už to zbývá jenom vybarvit. Trojúhelník bude modrý, horní část bílá a spodní červená. Tak do toho! Máte hotovo? Jasně, paní učitelko, já to mám tak krásné. Pojďte se na to podívat, prosím, paní učitelko, pojďte se podívat. Dobře. Medvěd ten to má správně, slon taky, tygr taky a
Bambuláčku, vždyť to máš špatně. Použil jsi jiné barvy. Já vím, když mi se to takhle líbí mnohem víc, je to víc barevné. Ale naše česká vlajka musí být vždycky stejná. To si nemůžeš namalovat podle sebe, Bambuláčku. Když tam jsou jiné barvy, už to není naše vlajka. Je, aha, tak to jsem nevěděl. Víš co, namaluj si vlajku ještě jednou doma a přines mi ji ukázat. Nezapomeň na to. Dobře, dobře, určitě nezapomenu, paní učitelko. Všechno se naučím. Dobře. Zvoní, takže hodina končí. Uvidíme se zase zítra. Je, to teda byl dneska den. Teda ty seš dneska nějakej vyfešákovanej a navoněnej. A taky naučenej. Včera, když jsem přišel domů, jsem se celé odpoledne učil. Ahoj, děti. Je, dobrý den, paní učitelko, mohl bych si opravit tu včerejší pětku? Určitě, pojď k tabuli, Bambuláčku, a rovnou můžeš začít povídat o naší republice. Naše země se jmenuje Česká republika. Je to vnitrozemský stát ležící ve střední Evropě. Sousedními státy České republiky jsou Německo, Rakousko, Polsko a Slovensko. Hlavním městem je Praha. Nejvyšší horou v Česku je Sněžka, měří 1603 metrů nad mořem. Počet obyvatel je 10,7 milionů a prezidentem je Miloš Zeman. Jo, jo, a tady jsem přinesl namalovanou naši vlajku. Teda Bambuláčku, výborně, hezky ses to naučil. Píšu ti jedničku. Je, jupí, děkuji, paní učitelko. Není zač, Bambuláčku. A teď nastal čas se podívat na vaše nádherné obrázky. Úžasný obrázek nás dvou se srdíčky pro nás namalovala 7letá Majda Nedvědova. Bambuláčka v pekle v kotli skvěle namaloval Markus ze Slovenska. Anetka Šemíková z Chotěboře je velká šikulka, protože nás takto parádně namalovala. Tento veliký obrázek, na kterém jsem jako princezna a Bambuláček jako upír nám poslala 8letá Eliška Kapralová. Nádherný obrázek, na kterém nám to moc sluší, poslala šikovná bambulka Kája Brožová. Další překrásný obrovský obrázek nám poslala úžasná Klaudinka. Nás dva na růžovém papíře bezvadně namalovala 4letá Laurinka Zozulákova. Obrázek nás dvou na jaře se spoustou kytiček překrásně namalovala skvělá Elenka. Další šikovná malířka je i 7letá Šarlotka Sehnalová, protože nám poslala tento bambulkozní obrázek. A jako poslední tady máme krásný obrázek, který jsme dostali na naší bambulkové show od Nelinky Noskové. Moc vám děkujeme! Chceš i ty vidět svůj obrázek v našem videu? Pošli nám ho na adresu, kterou právě teď vidíš na displeji. Těšíme se na vaše obrázky! A to už je pro dnešek všechno. Doufáme, že jste se s námi něco nového naučili. Já jsem se naučil spoustu věcí o České republice a jsem moc rád, že jsem si tu pětku opravil. To je dobře, Bambuláčku. Pokud se vám dnešní díl ze školy líbil a chtěli byste, abychom natočili další, určitě nám napište. Jasně, a taky nám nezapomeňte dát lajčík a kliknout na červené tlačítko odebírat dole pod videem, aby vám žádné nové video neuteklo. Uvidíme se zase příště. Paní učitelka Blehová a žák Bambuláček se loučí. Ahoj!